myšlenka, jak celý projekt vznikl? Mě oslovili holky, které pořádají kontejnery umění, to je výstavní projekt, který přivádí mladé umělce do veřejného prostoru města Brna. A oslovili mě s tím, že bych vytvořil takovou spíš hudební část, aby to bylo pěkně komplexní, aby tam byly všechny styly, žánry a všechny umělecké směry. A já jsem připravil takovou audiovizuální sérii, jmenuje se Burning Beats a v ní představuji výtvarné umělce, kteří pracují se zvukem a s hudbou a dáváme do kontextu s klubovou hudební scénou. Cílem je zblížit tyto dvě kreativní komunity a představit je veřejnosti, která tady prochází a která tady normálně funguje a která třeba normálně nechodí do klubu nebo do galerií a tak je tady může všichni vidět. Některý z těchto večerů už proběhl. Chtěla bych se zeptat, jaké byly nejzajímavější momenty. Tak nejzajímavější momenty byly asi na první Burning Beats, když pršelo a tak hned na první akce byla ta nejkrizovější, ale nakonec se to podařilo nějak uhlídat a teďka už je to s počasím lepší a lepší, chodí víc a víc lidí, takže si myslím, že než celá akce na konci srpna skončí, tak už tady budeme mít pravidelně plno. Jaké jsou ohlasy z lidí, kteří se kolem téhle akce motají a kteří přišli navštívit? Většinou bývají překvapení, neví, co se tady děje, a tak se zastaví, podívají se. Většinou se podívají i na výstavy. Kontejnery umění jsou o 3 výstavách, které se odehrávají tady v těchto kontejnerech. A díky Burning Beats se daří udržovat takovou návštěvnost, že by s námi možná i některé respektované galerie nemohly soupeřit. To je fajn. Zeptám se, ty nejsi kurátorem této akce, ale dělal jsi i něco v minulosti, můžeš zmínit nějaké projekty? Já jsem vedl galerii Humakart, kterou jsem pomáhal rozjet. Půl roku jsem tam pořádal výstavy, je to galerie, která pořádá výstavy a vernisáže na ulici. Je to tedy zase současné umění ve veřejném prostoru. Teďka dělám Burning Beats a protože se to docela ujalo, tak asi budu pokračovat s nějakými večírky i po skončení tady tohle festivalu. A plánuju plno dalších věcí, takže sledujte Burning. Ty sám vystupuješ, můžeš těm, kteří tě zatím ještě neslyšeli, představit? Já vystupuji jako Burning Boy, hrál jsem na otvíracím večírku a zahraju si i na závěrečném. A můžeš nám představit, co konkrétně děláš? Jako je vypadá tvoje vystoupení, si hraješ nebo si zpěvák? Burning Boy je takový elektro live projekt, je to one man show, dělám hudbu a na pódiu to vypadá tak, že do ní zpívám, takže je to taková hodně punková karaoke show. Fajn. Takže já tě moc děkuju, byl to fajn rozhovor a jdeme pařit. Já děkuji tobě, já jdem pařit. Tak čau.